Dobrý den, jmenuji se Nehejrovský a vítám vás v Lodějích. V tomto videu vám ukážeme nejoblíbenější místa této pražské čtvrti s atmosférou venkova. A začneme hned v centru Loděj u kostela Povýšení svatého kříže. Je to opravdová dominanta čtvrti a vytváří tady spolu s krásnými stromy neopakovatelného génia loci. Kostel má jednoduché, ale efektní průčelí. Vede k němu cesta z alejí a pořádají se tu oblíbené bohoslužby, oblíbené koncerty a třeba i noc kostelů. Na tomhle kouzelném místě hned za kostelem je na prodej dům s velkým potenciálem. Podívejte se na www.kolodejuzamku.cz. Pár minut pěšky od domu najdete asi nejoblíbenější místo v Kolodějích. Je to vrch skála, na kterém stojí dřevěné sousoší nazvané Trojmezí. Místem totiž prochází hranice tří katastrů. Středočeského kraje, Kolodějů a Uhříně vsi. V zimě se tady sáňkuje a máte tu rozhled do širokého okolí. A když je dobrá viditelnost, dohlédnete na Říp, Bezděz, Ještěd a dokonce prý i na Sněžku. Nejznámějším místem v Kolodějích je bez pochyby zámek. V roce 1919 tady pobýval Tomáš Garrigue Masaryk, než se přestěhoval do Lán. Po revoluci zámek využíval úřad vlády a dnes je v soukromých rukách. Mezi Kolodějemi a Běchovicemi můžete podniknout nádherný výlet kolem Rokytky. Tvoří se tu četné laguny, které jsou propojeny a přemostěny lávkami, můstky i kamennými hrázemi. Děti to tady milují. A kam na jídlo? Vezmeme vás do restaurantu 110. Podle recenzí tady návštěvníci oceňují milou obsluhu, skvělé stejky, pizzu a domácí limonády. Objednal jsem si tagliatelle s lososem a je to báječné. Zkrátka skvělé místo na rodinné obědy nebo na setkání s přáteli. Děkuji vám, že jste se mnou navštívili pražskou část Koloděje. Pokud byste rádi na prohlídku prostorného domu za kostelem, kontaktujte mě pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás. Jan Hejrovský a www.kolodejuzamku.cz.